Thank you.
My bychom hrozně rádi poděkovali paní Peggy Choi za tento nádherný tanec s jménem celé skupiny Kintary od nás od Boží Kutky. Thank you so much, Peggy. It is such an honor to be here in Prague. It is my first time in Prague, and I am so overwhelmed. I feel so wonderful about my time here in your beautiful city with a very, very old history. I think mostly for me, even though the city is spectacular with so much history and beauty, for me it's the Czech people, the people I've met in Czech, in Prague that have warmed my heart, and I will never forget my time here. So I just want Já bych Čoužila, který nerozumí anglicky. Paní Choi moc děkuje, že jste přišli se na ní podívat dnešní večer a je opravdu poctěná, že může být tady v Čechách, může tady vystoupit a speciálně si opravdu zamilovala tuto zemi, tu staré město Prahu a i jsou jí velmi sympatičtí její obyvatele. I want to thank everybody who has made this performance today possible. I want to thank Kintary Foundation for the energy and the vision to help people and children be educated in Indonesia, somewhere far away. But Jana Wolfova has such great strength in her vision, so I'm also very grateful for that to be a part of this effort tonight. Chtěla bych velmi poděkovat Kintary Foundation za to, že tento večer uspořádali a především za jejich aktivity, které dělají, že podporují děti na Lomboku a potom děkuji Janě Wolfové za to, že tedy neustále má tu chuť do toho jít a pořád pokračovat v těch aktivitách. And I want to thank the Wolfova family and the Bosov family for such warm reception and hospitality. And now you will see a dance that I taught to the Kintary Dance Company for the last week. So it is 1 week. We built a bridge from my choreography, something very new, something very different, to the dancers of Prague, and they are very brave to try something very new. The music is traditional Korean music, and it's played on a bowed instrument, a bowed zither. So, chtěla bych poděkovat celé rodině Wolfové a celé rodině Vozábové za to, že mě tady hostí celý týden. Bylo to opravdu krásné s nimi tady těch 10 dní. No a nyní bych chtěla přejít k tomu tanci, který bude následovat, který představí skupina Kintary, kterou měla jsem možnost vyučovat po dobu svého pobytu tady. A jelikož paní Choi vlastně přistupuje k tomu, že kombinuje několik stylů, takže to, co nyní uvidíte, tak je vlastně kombinace, taková fúze několika tanečních stylů, jak tradičního korejského, tak tradičního javánského a samozřejmě její moderní vize, protože ona je choreografka a vlastně tanečnice, režisérka, takže taková směsice, taková nový tanec, který učila skupinu Kintary jenom po dobu jednoho minulého týdne. A dnes zde večer bude tento tanec představen poprvé, výsledek této týdenní práce. And the title of the new dance is Nature's Grief. And I have tried to ask the dancers to dance from their hearts because the theme of the dance is that everybody in Czech, everybody in the United States, everywhere, all over the world, we have to hear nature's grief. So we have to protect nature for the next generation of our children so they can live in the planet without too much destruction. We should really renew our planet.
Tento tanec, který nyní uvidíte, představuje vlastně hlas přírody, která by měla promlouvat k nám všem, jedno odkud jsme, jestli z Ameriky, z Indonésie nebo z Čech, ale my všichni bychom měli naslouchat té přírodě a snažit se jí pomoct, aby se zachovala alespoň taková, jaká je nyní i pro budoucí generace. Děkujeme. I want to thank everybody who has made this performance today possible. I want to thank King Tari Foundation for the energy and the vision to help people and children be educated in Indonesia. Somewhere far away, but Yana Wolfova has such great strength.